Takže ahoj, vítám vás u dalšího dílu Minecraftu. A co dneska? Dneska jsem měl na plánu jít pro nějaké dřevo, pro něco. Budem potom. Teď chci udělat takovou farmu na sugarcane. Tak. Jo, sorry, omlouvám se, že nebudu tak sem tam mluvit, protože nevím, co mám říct. O, ještě se omlouvám, já hrám na Peaceful, dám si easy. Nerad hraju na hard nebo tak. A myslím, to zatím jenom dneska také malé. Já to po screenu zvětším a mohli bychom se jít vydat tam na kousek. Tam jsem viděl úplně spoustu sugarů, takže jsme se tam mohli jít vydat. A uděláme si kyblík. Jo, kdybyste se ptali, kde jsem nabral tolik železa, nenačítoval jsem si to a našel jsem to na zemi. V podzemí tady vidíte, mám svůj důl. Si tu zavřu a dám si pěstovat cukr. Schám si kyblík, železo. Vezmu si torčál, si dám si trošku být. Dobré. Si opět maso. Schom si všechny věci. A půjdeme se vydat asi na ten lov. A ty sugarcane, co jsem viděl tam vzadu. Takže si vyrobíme loďku. Jsem taky debil, jsem si to položil sám. Jsem blb. Jako se omlouvám, bude mi trošku fakt.
opět trošku nějaký fail. Teď si přesně nevím, odkud jsem byl. Takže vím přesně, kde by to mělo být. Je to tu. Mám si všecko. Jo, takže to by byl pro náš konec pro tento díl. Uvidíme se tady. No, ještě to nemusím ukončit, ještě je to krátké. Tak se loučit. Děláme si stack. No, takže bychom se mohli tentokrát rozloučit. Mějte se krásně, užijte si za moje videa, taky nezapomeňte dát odběr na můj předejší kanál, což je Gameplay Power One. A mějte se krásně.